Před 200 lety ruští navigátoři prokázali existenci 6. kontinentu. I o 2 století později však toto území skrývá mnoho záhad. Antarktida. Tento kontinent, který se nachází na samém jihu zeměkoule, vždy přitahuje pozornost badatelů z celého světa. Jaká tajemství uchovávají tyto země, kde neexistuje jediný stát a na samostatných polárních stanicích žijí pouze vědci? Jaké úžasné objevy se skrývají na jižním pólu chladu, kde vládne permafrost? Vítejte na našem kanálu. Dnes si povíme o nejneobvyklejších a možná i nejděsivějších záhadách Antarktidy, které jsou klasifikovány jako přísně tajné. Klimatologové působící na území Antarktidy narazili na něco fantastického. Vědci objevili časový portál, který spojuje minulost s budoucností. Anomální objekt byl popsán v zahraničním tisku. Informací o portále je poměrně dost. Většinu z nich utajovala armáda. Přesto něco na veřejnost uniklo. Je například známo, že časová anomálie byla něco jako shluk mlhy, který vykazoval velmi zvláštní rotaci. V určitém okamžiku se na obloze objevila koncentrovaná šedá mlha, která rotovala. Bylo to velmi krásné a připomínalo to polární bouři. Ale žádná bouře tam nebyla. Mlhu jsme pozorovali několik hodin, takže jsme se nakonec rozhodli ji prozkoumat pomocí meteorologického balónu, říká americká fyzička Marianne McLeanová. Vědci dokupy vyslali meteorologickou sondu, uvnitř které byly různé přístroje na měření teploty, tlaku, vlhkosti, rychlosti větru a také vědecký chronometr pro záznam informací o čase. Meteorologický balón byl vypuštěn do samotného epicentra víru. Dostat sondu zpět stálo velké úsilí. Bylo cítit, že jí tam něco drží. Poté, co vědci vrátili sondu zpět, byli ohromeni. Chronometr, který byl mezi ostatními přístroji, ukazoval rok 1965. Po správném nastavení času a opakování experimentu vědci znovu viděli na hodinách rok 1965. Co to bylo, s jistotou nikdo neví. Později byl podle McLeanové obsah celé epizody utajován a v dokumentech vojenské rozvědky dostal kódové označení Time Portal. Na konci 20. století byla objevena úžasná nádrž. Byl to poslední geografický objev světového významu. Jezero je ukryto pod 4 kilometry ledu a má rozlohu asi 16 000 kilometrů čtverečních. Subglaciální nádrž se nachází přímo pod ruskou polární stanicí Vostok. Přístroje zaznamenaly vysokou magnetickou aktivitu, což vyvolalo zmatek vědců. Ostatně tloušťka ledu v jezeře je 3750 metrů. Od té doby začalo aktivní studium jezera mezinárodním týmem výzkumníků pod vedením zástupce americké společnosti NASA. Po změření teploty vody v jezeře vědci nevěřili svým očím. Teplota byla plus 18 stupňů Celsia. To znamená, že existuje nějaký zdroj tepla pro ohřívání. Během studie byla také získána data mezi vodní hladinou a ledovým domem, kde je dutina vysoká asi 800 metrů. Ve vodě jezera byly nalezeny i lidstvu neznámé mikroorganismy. V ledu poblíž byly objeveny pozůstatky ještěrů vyhynulých před miliony let. Opakovaně byly zaznamenány zprávy z pozorovacích stanic umístěných v blízkosti jezera o silných světelných zdrojích pod ledem. Podobné zprávy se týkaly nejen světelných, ale i zvukových anomálií. Výsledky nedávných studií jezera Vostok jsou vyhodnocovány dodnes. Vzhledem k tomu, že vědci přesně nevědí, co mohou objevené nové formy života způsobit, bylo rozhodnuto zastavit hloubkové vrtání povrchového ledu a studium jezera na polárních stanicích všech zemí. Záhada ale stále vyžaduje odpověď, zda objevené nové a neznámé formy života mají pozemský původ. Paleontologové musí také odpovědět na otázku, čí pozůstatky a jaké stáří fosílií objevili, a zatím nezbývá nic jiného než čekat. Budou vědci naší generace schopni najít odpovědi na četné otázky jezera Vostok? Následně se objevilo mnoho fám, že Spojené státy vyslali do oblasti detekce anomálií expedici s vrtnými soupravami a těžkou technikou na vykopávky. Ale jsou to jen fámy. Neexistují žádné potvrzené informace.
Virtuální archeologové si již dlouho vybírají Antarktidu jako nejtajemnější území na Zemi, které vrhá takové hádanky a překvapení, jaké nelze vždy najít ani na Měsíci a na Marsu. Proto se kartografická aplikace Google Earth stala pro mnohé badatele velmi známým nástrojem a tento virtuální nástroj využívají k pochopení světa až po Antarktidu, mnohem častěji než kdekoliv jinde na planetě, a hledají další senzaci. Další záhada ledového kontinentu se ukázala být na samém jižním pólu v oblasti země královny Maud. Rozmrzlý les a sníh zde odhalili cosi zvláštního, buď letadlo nebo nějakou konstrukci, ale objekt je zjevně vyrobený člověkem a nepatří k žádné pozemské polární expedici. Jak vědci zjistili, záhadný objekt má délku 107 metrů a šířku 74 metrů. Sami autoři naznačují, že tento aparát zde byl pohřben před mnoha staletími. V současné době je většina informací utajovaných. Možná jsou v Antarktidě pozůstatky neuvěřitelné technologie, kterou vlastnila minulá civilizace. Možná to je důvod, proč vlády různých zemí tají informace o výzkumu prováděném v různé době na Antarktidě. Ještě nedávno umožňovaly mapy Google Antarktidu prohlížet téměř stejně detailně jako ulice různých měst. Mnohým konspiračním teoretikům a nadšencům, virtuálním archeologům, to poskytlo příležitost zkoumat povrch jižního polárního kontinentu a hledat na něm různé artefakty. Nyní se to však změnilo. Od této chvíle můžete na satelitních snímcích Google vidět místo ledového kontinentu jen obří bílý kruh. Zdá se, že v blízké budoucnosti se opravdu nedozvíme, co vlastně led Antarktidy skrývá. To potvrzuje i příběh, který se stal americkému štábu televize Atlantis. Její zaměstnanci zmizeli v Antarktidě v listopadu 2002. Když se pomocí vrtulníků pohřešovaní novináři hledali, na videu se podařilo zachytit vykopávky v oblasti americké antarktické stanice McMurdo. Záznam jasně ukazuje, že pod ledem v hloubce asi 3 kilometrů Američané hloubí starověké město. Unikátní video se stalo známým z archeologického biletinu, který vydal slavný archeolog Jonathan Gray. Právníci Atlantis TV později uvedli, že americká vláda slíbila zablokovat toto video, pokud se objeví na internetu. Zástupci společnosti na památku pohřešovaných novinářů slibují bojovat proti jakýmkoliv pokusům skrývat před lidmi pravdu. Corey Goode je na západě oblíbeným insiderem. V dětství byl muž identifikován jako telepatický talent se schopností komunikovat s jinými civilizacemi. Podle vlastních slov byl Goode jako chlapec naverbován do tajného vesmírného programu řízeného světovou vládou. Po 30 letech Corey Goode přerušil styky se svými kurátory a rozhodl se říci lidstvu pravdu o řadě světových záhad. Konkrétně v březnu 2017 uvedl, že v Antarktidě probíhají vykopávky města starověké civilizace. Osobně navštívil místo objevu starověkých staveb, aby byl svědkem neuvěřitelného objevu. Zasvěcenec také potvrdil pravost prací nacistů na studii starověkého města. Byly prováděny od roku 1939 až do konce války. Jak vyplývá z jeho rozhovoru, do roku 2002 byly vykopávky pozůstatků starověké civilizace zakázány. Nicméně Goode ujistil světové společenství, že dokumenty popisující tyto grandiozní studie jsou již dnes připraveny. Věří, že budou brzy oficiálně oznámeny a svět bude ohromen senzačním objevem. Řekl, že necelá pravda bude odhalena veřejnosti, aby nedošlo k šoku. Světu se ukážou ruiny starověkého města a jen malá část artefaktů. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like a nezapomeňte odebírat náš kanál. Brzy opět na viděnou.